Končo. Tuto problém. V Gruzii dělám průvodce. Je to nádherná země, já ji miluji. Tak se pojďte s námi podívat na druhou část osmidenní cesty přes nejkrásnější zemi, kterou já vlastně znám. Tak na to mrkněte, protože příště vyrazíte se mnou. Takhle nám došel asi 10 metrů před benzínkou benzín. I když tohle to není nejlepší reklama. A to je náš pan řidič. Došel benzín. To jsme zjistili. Děcka, usměv! Děcka, usměv! Samozřejmě to bylo nahrané, úplně blbej nejsem, no i když jedem do hor. S takovou mašinou vyjedeš úplně všechno, jako. Je to první sníh tady normálně, první sníh tuto sezonu. A my jedeme ještě tam nahoru. A sám řidič říká, že neví, kam až nás vezme, protože tam už je sníh a... Silničáři se zapomněli, že jo, to tam neodhrnuli, takže on dojede do té části, kde to ještě půjde a tam nás vysadí a my si to ještě víc trošku projdeme nahoru. Už jdeme, já jsem nadržený. Končo. Tuto problém. Co? Tak co dělá Terminátor? Let's go! A co? Let's go? Prej už jsme moc těžcí, ale ten výhled... To je nádhera. To je pecka. Tam jsme šli. O tomto nádherném tracku jsem povídal v minulém videu, tak koukněte. Pěkný. 2700, tady už vědou takováhle vozítka. Psycho, nevím, jestli mě uslyšíte, celkem tady fouká, i když ne dost. Nevím, jestli 12 stupňů teploty, a to je jedno, je to v pohodě, protože tady všude okolo strašně moc sněhu. Je to první sníh, tady na Kavkazu, jsme úplně první, co jsme mohli mít možnost tady vidět sníh. Já jsem tady byl 3 týdny zpátky a bylo to tady prostě krásně zelený všechno. A přitom 2 týdny předtím jsem tady byl s jinou partou a zelený to tady bylo obrovsky. Jaký to je? Perfektní. Hezký. Krásné. Nuda. Tak tohle nechcete, děcka. A jo, chceme. Naštěstí máme profesionálního řidiče, který řídí za dva a my jsme přežili. Jo, prostě. Je nádhera. Dojeli jsme sem. Jeli jsme autem, trval to hodinku, jeepem. Ještě je možnost tady ke 3 jezerům dojít pěšky. Ale jdete po cestě prášivé. Prostě po cestě, kde se práší. Becká. Jsou tady snad nastrčení, ne? Aby to tady bylo ještě víc dokonalý. Zkrátka jezdíme po prašivé cestě a kdyby jsme šli pěšky, tak jdeme taky po té cestě. A to je tady teďka 6 aut, jeepů, které tam kolem takhle těch dalších trekařů projíždělo. A to prostě, kdyby jsme šli pěšky, tak plný prachu a od rána do večera to máme na celý den. Tak co bych doporučil, ještě jim pojedete. Ta cesta nahoru stojí v přepočtu 2500 korun. Cesta nahoru a dolů, tady do těch 2500. Zdá se to moc, jestli naplníte auto 8 lidmi, jako my, tak už je to rapidně lepší. A co bych doporučil tady, tak to je sem a potom si vyjít tady tohle sto. Se ve 2500 a tady tohle, když projedete a jdete až nahoru. I když to vypadá trošku hůř, cesty tam jsou, ale i já bych řekl, že každý by to zvládl, když má nějakou zkušenost, tak byste to určitě taky zvládli. A se ve 2900 metrech a ten výhled zaručeně určitě bude ještě lepší. Jdeš si ho osedlat? Nemal jsi se mu vezlil. Nechal se trvat na příčku. Ale tatínkovi se to teda moc nelíbilo. Tak jdeme zpátky dolů. Bylo to pěkný. Já myslím, že se to všem líbilo. Co myslíš? Paráda, nejlepší na světě. nejlepší na světě, jsme si to nahoře rozdali.
super jako. Dali jsme si popivku. A jdeme zpátky dolů. Za 3 minuty máme být dole, tak si Karina nás čeká. Budeme tam asi za hodinu, ale nevadí. Dobře, to zvládneme, poběžíme. Poběžíme, máme se i krásně. No ne? Parádně. No není to nádhera? Je to nádhera! Ondra je borec, stejně jako celá parta, a zasloužíme si výbornou gruzínskou kuchyni. Tohle to musíte prostě zkusit. Jo, tak tohle je moje mašina, Nissan Quiet. SV nebo něco takového, já tomu nerozumím, brýle jo, start stop, hej, to super, automatika, ale tohle je pecka, prostě aby se nezařadil alko, tak to vyřešili takhle, no, lepší už to být nemůže. Je to auto pro 6 lidí, takhle, je to z toho důvodu, že v druhém sedí 4, tady 6, takže 10 lidí, ať mají prostě super pohodlí, ať uprostřední není nikdo, prostě ať se můžou roztáhnout, takže jsem vzal jedno větší auto a jedno menší. A myslím, že to úplně výborný, no. Kolik to má na to? 100? Stovku to má na to a je to dobře, je to automat, ten jsem potřeboval, má to rozbité okno. No to oni tady neřeší, že jo. A jedem do horské vesnice Užguly, která cestu má celkem drkotající. Co to říkáš na cestu? Jo, úplně mega, ty vole, šílené. Jsem nezažil, kurvák. Ach jo. No máme trošku nízký autíčko. Tak jsem se bál, jestli to tam škrkne. Trošku škrklo. Oni mají SUVčko, trošku je to zvýšený. Ale i tak, no, jde se tady opatrně. Jestli tady byl před měsícem, tak ta cesta je teďka nově postavená. Jedna část, kousíček. Ale tady tohle, to věřím, že příští rok už to bude celé zbetonované. Když jsem tu byl v červenci, tak zrovna pršilo a celkem dost. Ta cesta byla daleko, daleko horší. Samozřejmě to projedete, ale nahráno, přiznám se, jako trošku máte, protože tam padaly i ty kameny. A já jsem o jeden píchl. Takže i s tímhle na mých cestách můžete počítat. A Kuba ten to vzal s úsměvem, pomohl mi, opravil, je to super kluk. Ne, to musím poslat, tohle z toho. Jsem to naivně chtěl poslat pojišťovně, já s tím nepočítejte, jo, to úplně, tak se doklady a pojistní záznamy a tak dále, jo. A ta cesta se nově staví, tohle to je silničář, dívejte, jak mě krásně zakryl. Super kluk, aby na mě nepršel. Já jsem se ještě utřel tady do ručníku a pneumatiku jsem pořádně zakurtnoval, samozřejmě. A pejsci už nás dovedli správnou cestou pryč. Je to super, měli jsme problém, píchlo se kolo, ale perfektně se spolupracovalo, bylo kafíčko k tomu, holky si dali cigárka, kluci tam pomohli, kolo se dalo nahoru, já jsem tam... Kolo je nahoře tady. No, kolo je nahoře. Široko daleko byl jenom jeden pneuservis. Ty vole, já jsem špinavej normálně jak... Prase, hej, ty mi žereš melón, pojď sem, vole. Ty jsi žrá melón, vole. Musel jsem si koupit novej melón, týpek mi našel zimní pneumatiku, která tam nějak jakože vydrží, hele, v pohodě, a takhle krásně to prostě narval. Tam dal benzín, od co, zapálil, je prostě psycho. Jo, to je gruzínský stál, jaký frajer, ať kdo to prostě plácá, hej, jak starou přes zadek, hej, to je úplně jak já doma. No a je to. Ještě nafouknout, no zkrátka, chci tímhletím říct, že všechno tady jde vyřešit, nemusíte ničeho se bát, všechno, o všechno se tady já pro vás postarám. Jde se dobře, zatím bez žádných problémů, cesta je výborná. Ani jeden škrk. A my vyjíždíme do Užguly, nejkrásnější horské vesnice tady v Gruzii, ve Svanety. Dobré ráno z Užguly. Je tu celkem už zima a to máme 11. září. A tady v domečku jsme přespávali, byla tam samozřejmě zima, ježiš, kolik je tady, třeba 5 stupňů a to se oteplí, jak už vysvítá sluníčko, to se oteplí. Tak tady jsme spali, tam je nejvyšší hora v Gruzie a tady to moc nepůjde vidět, ale půjdeme se tam blíže podívat. Tam je pod náma vesnička Užguly
ve výšce 2200 metrech a patří mezi tři nejvýše položené trvale obydlené vesnice v Evropě, pokud teda Gruzi hážeme do Evropy, což teda Gruzinci mají za to, že jsou to Evropani. Tady chlap, tady už borec tahá krávy na pastu, to super. Tam ty věžičky, co vidíte, to jsou svánecké věže a dříve fungovaly jako opevnění, každý domeček měl svoji vlastní věžičku a některé i přes 1000 let staré jsou. Nádhera, už guly. To je nejkrásnější vesnička tady v Gruzii, v Kavkaze. Potůček, hej. Tyhle ty okamžiky jsou pro mě asi ty nejkrásnější, co tady můžu zažít. Ubytujete se u místních, udělají vám domácí jídlo, domácí chleba, mléko, jogurt, sýr, všechno dokonale výborné, má to tu nádhernou atmosféru. Posekat dřevo ještě můžete, ale musíte to umět, že jo, Štěpáne? No zkrátka, tyhle ty chvíle tady jsou krásné. A jdeme se nalodit na koně. Já jsem poprvé v životě jdu na koně, jo, dívejte na to. Tak teď si ukáž, šéfe. Hezky. Hey, you're not driving. No, first time. Everybody, first time. Yes. How are you? Ale nejen já, i půlka mý výpravy jde na koně poprvé. Nech to. Kam? Pojďte mi to pomoct. No, hey, not here. Okay. One another one day. No. Go, try. Okay. Don't need to jump. Up. Nemusíte se ale bát. Máme sebou průvodce, tyhle ty hošany, kteří se o nás postarají. A teď prosím vás, pojďte si to chvilku užít. Tady vyloženě cítíte, že se o pár set let vrátíte časem. A jdeme vstříc nejvyšší hoře Gruzie. Tak, teď jsem vyměnil... Wow, come on. Vyměnil jsem ty mé tři koně v žíhadle za jednoho. Jdeme se podívat tady k Užguli, k ledovci. Takový trčík na 4 hodinky a 2 hodinky tam, 2 zpátky. Tu samou cestou, ale je to boží, je to super. A já mám největšího darebáka tady. Moc neposlouchá. Tady většinou po 2 hodinkách dojedeme k téhleté boudě, kde se na chviličku občerstvíme, odpočíneme si, koně zaparkujeme. Tam jsme vyšli, je to nějakých 9 kilometrů, pokračujeme ještě tam dál, je to hodinka cesty a tady je boudička, kde si můžete dát pivko a dortíček, kafíčko, čaj. Tam máme zaparkované koně a pak si zase vezmeme na cestu zpátky. A kdo je stejný frajer jako tady Robert, tak se můžete jít takhle otužovat hezky k řece. Já bych to ale nedal, mě by upadly koule. Šel jsem radši ke studánce, kde je minerální pramen. Tak jsem si trošku nabral do plecháčku Tomík na cestách. Jo, opravdu, takhle ten plecháček se jmenuje Tomík na cestách. A můžete si ho koupit na mém webu tomiknacestach.cz. Když si ho koupíte teďka, hnedka slevu nemáte, ale já si můžu koupit boty. Vidíte, jak krásně vypadá? Takhle to hezky piju. Konec reklamní vložky. Tak už jenom kousíček. Celá parta krásně pochoduje. Dneska perfektně svítí slunko. To je nádhera. Šum na to. Dobrý je, zajímavý, já jsem to viděl i v Malajzii a kde jsem to ještě v Nepálu. Když máte stezky, u těch stezek bývají pejsci,
a ti vás potom doprovázejí. A samozřejmě o to budou rádi, když jim dáte něco za odměnu, protože takhle to funguje a mi to přijde strašně zajímavý. A viděl jsem to už mnohokrát. Schválně napište do komentářů, jestli jste takového psa už někde na treku potkali. I když ta cestička kolikrát vypadá, že neprůchozí, že to moc nevypadá, že se dá projít, tak nakonec se objeví značení. Nádherné místě, vždycky dobře viditelná. A takový pohled na nejvyšší horu Gruzie tu máme. My se dostaneme pod to, nahoru se nedostaneme a nemám srovnou u sebe cepíny a průvodce, protože nahoru musíte s průvodcem a jenom bez něj a to je samozřejmě na černo. A tady taky by to šlo, že jo. Tak se zkusíme dostat co nejblíže ke sněhu. A takhle to vypadá, když jdu k té hoře, občas se otočím, protože věřím, že ten mobil mi někde spadne, protože nemám stativ. A mám ho nešikovně opřený o kámen, nicméně konečně jsme došli do cíle. K tomuhle bodu, je to celodenní výprava, jak na koni, pak potom ještě chůzí. Hele, je to super, stojí to za to. Dobrá práce. Takže jsme došli do 2500 metrech a něco, ne? 491. Tak půjdeme ještě 9 metrů nahoru a máme 2,5. Tak to tady označkujeme na památku. Tuhle tu samolepku mám taky na webu, kdybyste si ode mě něco koupili, tak vy ji dostanete zdarma samozřejmě. A taky ji můžete takhle někde nalepit a já budu samozřejmě jedině rád. Tak. Ještě se to tady trošku pokří, tohle mám jako tradici, už jsem tady po čtvrté, jdeme. Teďka nás čeká přesun dlouhej, sedem do auta a 6,5 hodin jdeme k moři, protože už jsme tady k pátý den, takže 6. den ve znamení koupání, máme domluvený i hotelík s bazénkem, nic velkého, ale člověk se tam opláchne. Nevím, kolik, 6 na 6 metrů, prostě je taková jako nějaká krychle. Ale je to hnedka u pláže, takže se vykoupeme hlavně v moři. A poslední den tam máme Batumi, procházku po Batumi. Prostě už ten odpočinkový den, protože jsme tady fakt jako namakali. U rodinky, kde jsme přespali dvě noci, si ještě bereme nějaké suvenýry, co tady místní lidé vyrobili. Já si jich obrovsky moc vážím a tímhle tím je vlastně i podpoříte. Se mnou v autě se samozřejmě nenudíte a nebojte, zpívat neumím. A po dlouhém dnu, úplně unavení, dojedeme tady. Do města Batumi, kde se stihneme ještě vykoupat a večer si trošku zablbnout ve městě. A když je dobrá parta, což jako většinou je, tak to bývají příjemné chvilky. A samozřejmě, no, tady se, já moc nepiju, jo, ale tady se pilo dost. Město Batumi je přímořské město, vyloženě dovolenkářský ráj. A všem doporučuju tohleto navštívit. No a samozřejmě gruzínská kuchyně. Já vždycky navštěvuju tenhle ten podnik. Nažereš se? Nažeru se, konečně. Tady tohle je tajné místo, to vám raději říkat nebudu, ale rád vás sem vezmu. Dostanete mimochodem ještě vína tolik, kolik jen vypijete. A všechno je to domácí. Tady od Tomáše a jeho maminky, kteří to dělají. Tomáš, can you tell something about you? Yes, for sure. Once again, amazing evening. Thank you so much. Till the next meeting. See you next time. Thank you. Je to super kluk, mám ho moc rád, vlastně ve všem vám vyjde vstříc. Gruzie je nádherná země, je tam toho strašně moc co jen vidět a my na to nemáme bohužel tolik času. Přesto budu rád, když tuhletu zemi navštívíte, ať už jen sami, s rodinou, s přáteli, s kamarády, nebo třeba se mnou. Já vás sem vezmu jako průvodce a moc rád vám všechno ukážu. A budu se snažit pro vás udělat první, poslední, ať se máte jako doma. Ne, ať se máte jako v blamvlnce. Zkrátka, ať si to pořádně užijete, protože Gruzi to nestačí jen vidět. To se musí zkrátka zažít. Já budu moc rád, když dáte komentář, like, budete to sdílet s dalšíma lidma, anebo ještě lépe,
když vyrazíte do Gruzie. Mějte se krásně, skládejte básně a čau u dalšího videa.